Neviděli jste tu, prosím, andělu? Tázal jsem se já v putice k večeru. Co pak ti zas kamaráde bylo i slíbilo? Ta přitroubla svině anděla. Záviš? Písnička a rok? Anděla 1995, určeno pro uši rabijáků. Normálně blbej překlíškář. Pane Pingl, nalejte mi kořalu, teče to z té flašky jak si pomalu. Já mám žízeň, jak jste mi jako zaprašivá, kladně se zde jazyk polívá. Andělo! No nevím, já mám stejně radši Leoše Mareše. Leoš, ta stará buzna, to záviš, to byl bourák. Zkontroluj se, kře mačky. Mám tě prej zkontrolovat mačky. Ten starý vůle si myslel mačky. Jo, mačky mám v pohodě, ale já tu budu stejně prášit. Jsi magor. Od malička vám říkám, nemágujte. Na to srete, chodíte na překlišku, rybaříte, žerete tati. Bobule a ještě večer chlastáte. Ale já nežeru bobule. Udál! Kurva, bejt jumpsy, zkontroluj si mačky, jo, vlastně mačky. Banzai! Na ně! Mrt. A moje koule! A i moje koule! Proč nekoupil ty odkouby? Teď to bylo tak výhodný! Nebyl pořádně, tahej! Dlej! Dlej! Šlapej vodu! Šlapej vodu! Skurvený šlevy! Houpio. Cože? Jedno stavit montan. Vendany! Ninčoky dek! Mekle ten nedvala mi také temirt. Vágle. Co říká? Co říká? Jak nembír, jaký hármušů je. To je maďarština. Ale já maďarsky nerozumím. Svačinu? Rohlík! Tak mu ho namáš. Namažte mi to ale s májkou. Já chci taky rohlík. Ježiš, ty začínej. S rybičkama. Ne, no, rybičky nechci. Tak aspoň lovečák.